Takže bychom na třetí základní škole v Jičíně a to je naše štafeta a my poběžíme tady hejtmanův běh. Já jsem Pavel Štělíček, jsem učitel. Já jsem Natalie Miklová. Já jsem Nela Malinská. Já jsem Mikala Chmelíková. Tak jo, tak potom jdeme na místa. Pojď sem, ať nás natočí hezky. Pojď na stát. Yeah.